kdy se osobní léta balon narazil do Eiffelovy věže, státního symbolu Francie, a způsobilo tak její zřícení a největší světové škody. Podle posledních informačních zdrojů můžou stát za útokem teroristé, anebo je chyba na straně pilota. Bohužel však nejsme schopni vám přinést aktuální záběry z místa neštěstí, proto jsme pro vás stvořili společně s naším televizním štábem improvizovanou nahrávku a rekonstrukci celé nehody. Poprosím o videoukázku. Vážení diváci, hlásíme se vám z exkluzivního místa nehody, letecká katastrofa, která se stala. Exkluzivně přinášíme jako jediná zpráva improvizované záběry z místa letecké nehody. Bez komentáře. Díky leteckým nehodám začíná kolabovat vzdušná doprava na celém světě. My jsme se s kamerou vydali na jedno letiště ve Francii, na které jsme vám natočili záběry a reakce cestujících, co si myslí o vzniklé situaci. Dobrý večer, vážení televizní diváci, televize Spalov. Přináší vám exkluzivní reportáž z francouzského letiště Charles de Gaulle, kde se vlivem tragických událostí začínají odkládat a opožďovat lety. Proto jsme se s naší kamerou rozhodli zeptat se cestujících na jejich názory. Dobrý večer, můžeme se vás zeptat, televize Spalov, co si myslíte o vzniklé situaci? Oh là là, ça m'énerve, c'est un horaire total, je ne sais pas, les avions, ils ne vont pas, ils sont retardés, ils sont perturbés, je dois être à Prague, maintenant je suis ici, je ne sais pas ce que je vais faire, mais c'est merde, c'est tout. Ve zkratce, jedná se prostě o katastrofu. Nále se přesuneme s kamerou za dalším cestujícím. Dobrý den, tady spálo, můžeme se vás zeptat na vaše exkluzivní reakce? No to se teda můžete zeptat, je to hrozný, trvá to tady 3 hodiny, už teď tady čekám 3 hodiny na to letadlo a Francie je úplně nejhorší, kdybych mohl čekat aspoň jinde. Z hamburger si tady dáte jedině s tatarkou, nebo dostanete do toho žabu. Chtěl jsem si tady nechat udělat tetování, tak jsem si řekl, budu jako módní, dostal jsem tady tohle. Je to prostě hruza. Francie, katastrofa, letiště, katastrofa. Už se těším do New Yorku. Dobře, my vám děkujeme za váš rozhovor. A nyní ještě se přesuneme za jedním z pasažérů. Tak třeba tady zrovna pan. Dobrý večer, televize Spalov. Můžeme se vás zeptat na vaše reakce? Jakože si to metere, kurity, felity, guarda, ne? Ono to, guarda, ne? Hojzidy! Já myslím, že tady reakce bez komentáře. Nyní už se s vámi jen rozloučím, dobrý večer a nashledanou, televize Spalov. Zpráva, na celém světě dochází velmi podivným událostem, pro které nikdo nezná vysvětlení. Více vám už poví naše další reportérka, která by se právě teď měla nacházet v New Yorku. Ano, Rada, no? Tak nemluví výborně. To se stává. No, nicméně, přijdeme k další zprávám. Další znepokojující zpráva pochází z jižní polokoule. V průběhu dnešních dní došlo k zatopení afrického ostrova Madagaskar. Aktuální informace vám již přinese kolega, který by se měl nacházet na místě neštěstí. Hlásím se vás z letového prostoru nad hlavním městem Antananarivo Madagaskaru. Celé město je aktuálně několik desítek metrů pod vodou. Nikdo zřejmě nepřežil. Sousední státy nebyly schopny opětovat žádnou pomoc. Mnoho zvířat uhynulo. A škody jsou maximální, takže vůbec nevíme, jak na tom obyvatelé jsou. Předávám slovo zpátky do studia. Hlásí se vám reportérka Chechu Chahan z městečka poblíž Kokury
A právě na tomto místě se nachází sopka jménem Chichuchiacha Siuchy, která před několika hodinami způsobila velké zemětřesení v této oblasti. Ještě stále poblíž jsou patrné značné erupce, které, jak můžete pozorovat, se i odvíjejí v tomto okolí. Ovšem, velice důležitá věc, všichni obyvatelé tohoto městečka hrozně moc blázní. Na tomto místě se totiž vyrojilo zlatý poklad z doby císaře Lakochiahe, který žil mezi lety 1997 před naším letoučtem. A podívejte, tady právě letají zlaté mince. Všichni obyvatelé hrozně moc blázní a všichni se snaží nabažit tohoto pokladu. Počkejte, já se také musím nějak nepozbírat. Tak, raději předáváme slovo do studia. Vím vás z ledové Antarktidy. Mě právě dnes došlo k velmi neobvyklým událostem, které velice znepokojily vědce zdejší polární výzkumné stanice. Zaznamenali zvláštní až děsivé chování tučňáku. No poslíte sami. Vědci už celý incident oznámili Světové organizaci na ochranu zvířat a tvorů s poruchou osobností. Pro TV Spalov, Helmut Neues Chleba. Dobrý večer, zdraví vás z amerického města New York, kde se nyní teplota vyšplhala ke 40 stupňům Celsia oproti běžným 25 stupňům, které je pro toto období typické. Právě vidíte záběr na symbol Ameriky, kterým je socha svobody, která ještě do dnešního rána byla obklopena Atlantikem. Jak vidíte, po oceánu ani památky. Tento nevídaný přírodní úkaz vyvolal zájem vědců, kteří se snaží zjistit příčinu. Podle mých aktuálních informací i Barack Obama je již na cestě z Bílého domu a snaží se zjistit, co je příčinou. Během několika hodin proběhne tisková konference a nyní si poslechněte očitého svědka událostí. Dobrý den. A prosím vás, mohl byste nám popsat situaci nebo co jste viděl? No, budím se ráno, že jo, a čekám. V New Yorku každý den prší, čekám 20 stupňů déšť celý den. Ale nic. 40 stupňů, bum, slunko, všechno, voda pryč. Jenom vidím, jak se to tak vypařuje, takový ten dým, jak to stoupá. A vidím tam ty delfiny mrtvý, to jsou tam vzadu. A taky vidím tu sochu svobody, že, jak je tam kolem ní úplně sucho a ty kameně. Hruza. Ano, děkuji za informace a to bylo všechno, takže pro televizi Spálov, Kolášková Redena. Ano, takže tady to byly aktuální reportáže, co se právě děje ve světě. My můžeme potvrdit, že podle posledních informací byl kvůli těmto událostem schválen krizový štáb, kde se mají setkat přední hlavy z všech států, včetně avizovaného prezidenta Spojených států Baracka Obamy. Toto setkání by mělo probíhat v těchto hodinách na předem neznámém místě, údajně v oblasti Klokočůbek na Dobrou. My se vám samozřejmě v blízkých hodinách pokusíme přinést aktuální zpravodajství z tohoto setkání. Nicméně to je z dnešních televizních novin vše a nám nezbývá, než se s vámi rozloučit a popřát vám příjemný zbytek večera, pokud to ovšem ještě jde. A já předám slovo své kolegyni Luci. Ano. Já bych vás ráda uvedla právě do probíhající konference našich Spojené arabské emiráty. Rusko, Česká republika, Francie, Německo, Spojené státy americké a Čína, to jsou velmi krátké řeči, co se stále vědí dál. Tak jak jsem zmiňoval, tato krize nastala v důsledku ukončení dodávek ropy a zemního plynu právě z Ruska. A právě kolego, chtěl bych vysvětlit, proč právě vy jste nás ostříhli od ropy a zemního plynu. My nemůžeme dávat vám našu ropu. U nás je taková zima, že led ze Sibíře sahá až po matičku mozku. Už aj vodka nám zamrzá. Proč neobvinujete ty teroristy z Emirátu, kteří mají ropy dost? Neneseme za toto žádnou zodpovědnost. Ropa vysychá, povrchové vrty jsou naprosto nepoužitelné a hlouběji vrtat nemůžeme, protože máme ty šmejdy z Číny. Co se navážíte do Číny, pane prezidente? My máme kvalitní výrobky a všude zlato, teďka z té sopky. Tak my mít problém a Amerika nekupovat, my tam mít krize, takže my špatem si levnější výrobky a nikdo nic nedělá, takže Amerika za to může. Amerika za to nemůže, ale to
povolat, nemůžeme rozvážet další výrobky. To máme tu dobu posílat na rozkák s hrozbou. Zahájit a proto se ptám, jestli Rusko souhlasí. Prašu. Čína.